Brno a Čapek. V Brně našel nový domov po přestěhování ze Saské Dolní Planice. Zastavme se ještě chvíli právě tam. Po své ordinaci zde Čapek působil 5 let jako baptistický duchovní, ale během času v něm sílil stesk po vlasti. A také pocit, že zatímco v Sasku byli baptisté váženým sborem, doma bylo na tomto poli potřeba udělat ještě veliký kus práce. Takové výzvy mu v životě nedávaly spát. Půl roku jim odolával, pak ale požádal o uvolnění ze služby v Sasku a v lednu roku 1889 se vydal do 400 kilometrů vzdáleného Brna, kde zatím žádný baptistický sbor nebyl. Bylo nad slunce jasné, že ho čeká hodně usilovné práce. Začátky musely být o to složitější, že už navíc nebyl sám. V Planici se oženil s Livií Helen Klingerovou a v té době spolu měli už 2 syny. Jaroslava Norberta, který se narodil v únoru 1896, a o rok a půl mladšího Johana Eduarda. Čapkovi v Brně neznali vůbec nikoho. Prvním útočištěm jim tedy byl byt v Otově ulici 13, tehdy známé spíš jako Na Ponávce, ve 2. patře činžovního domu. Čapek se ve 100tisícovém Brně okamžitě pustil do práce. Osamocený kazatel trochu jiné víry, než jakou katolická Morava znala. Na ulici rozdával pozvánky na shromáždění, která začal pořádat, dělal, co mohl. Ale získat souvěrce nebylo ve městě tradičně katolickém vůbec jednoduché. Nicméně nevzdával se. Známé latinské přísloví praví, že společenství je tam, kde se sejdou alespoň 3. Toho 3. k sobě a své ženě Čapek našel počátkem března v Josefu Pfeifferovi. Ten se stal prvním pokřtěným brněnským baptistou a právě s ním 13. března 1889 založil první baptistický sbor na Moravě. Čapkovo pojetí baptismu bylo specifické tím, že se výrazně hlásil k odkazu české reformace a snad i proto dal své nové obci zcela nebaptistické jméno. Křesťanský sbor moravských bratří. Na podporu tohoto ideového spojení pak v roce 1903 sepsal a vydal svůj první přelomový text. Úryvky z dějin kaceřovaných křesťanů. Záhy začal také podnikat úspěšné misijní návštěvy na Valašsko a na Slovensko. V roce 1901 byl potom na podzim Čapek zvolen předsedou Unie baptistických sborů Moravy a Slovenska. Shromáždění sboru se prvních 8 let konala v pronajatých místnostech. Nejprve v Čapkově bytě na Ponávce. Čapkovi se odsud v roce 1900 přestěhovali do 1. patra domů v tehdejší Kizgrově, dnes Kounicově ulici 18. Rodina se rozrůstala, první dcera Bohdana, později první česká ordinovaná duchovní vůbec, se Čapkovým narodila v březnu 1899. Po ní rychle následovaly sestry Lily a Mila a pak chlapec Viktor. Pochopitelně proto bylo nutné najít větší byt. Zakotvili v Sirotčí ulici 4 a zde zůstali až do roku 1912, kdy se rodina v Brně naposledy stěhovala, a to do vily na Poděbradově ulici v Židenicích. Díky Čapkově neúnavné práci začal sbor brzy růst. Pro shromáždění pak několik let využívali zahradní domek, který stával ve vnitrobloku v Parkstraße, tedy Sadové ulici 4. Bohoslužby vedl Čapek každý pátek večer a neděli odpoledne. V domě měl i svou kancelář a odbornou psychologickou poradnu. Jedna z účinných cest, jak šířit povědomí o sboru, bylo vydávat vlastní časopis. Čapek pro tuto činnost získal povolení již v roce 1900. Časopis nazval Slova pro život a připravoval jej měsíčně vlastním nákladem až do srpna 1905. Poté pokračoval pod názvem Probuzení, financoval jej výhradně z předplatného. V roce 1900 Čapek pro své společenství dokončil také první zpěvník, duchovní písně, ten obsahoval jen jeho vlastní tvorbu. Abychom dostali opravdu ucelený obrázek o Čapkově tehdejším brněnském působení, je třeba zmínit ještě jednu věc. V roce 1901 Čapek objevil drobnou knihu nazvanou Typologie. Týkala se poznávání osobnosti podle vnějších znaků člověka. Obrovsky ho to zaujalo
a sám se pak touto oblastí soustavně zabýval celý svůj život. Záhy napsal vlastní publikaci Moderní frenologie a poté založil také 2 periodika, která se typologií zabývala. V roce 1904 měsíčník Pramen a později Talent, reví pro výchovu, vývin duševních sil a praktické lidoznalství, který vycházel od roku 1912 až do Čapkova odjezdu do USA. Sbor se neustále potýkal s problémy ohledně svého sídla. V Brně vystřídal celkem 5 různých pronájmů. Žádný ale nebyl vhodný a nájmy nebyly levné. Čapek snil o vlastním prostoru. Velkým zadostiučiněním mu proto muselo být, když se mu v roce 1906 konečně podařilo pro rostoucí sbor s několika 100 členy získat vlastní prostory. Z úspor, s pomocí sbírek i půjček koupili činžovní dům v Haberlerově, nyní Smetanově ulici 20, který dodnes baptistům patří. V roce 1911 v jeho dvoře dokončili stavbu modlitebny a Čapek sem také přenesl sídlo redakce církevních časopisů, které vydával. Čapek se ocitl na vrcholu, ovšem zároveň začínal vážně pochybovat o správnosti své cesty. Baptismus, zvláště ta forma, kterou razili jeho nadřízení, mu začal připadat příliš málo liberální. Pro jeho pojetí byl vzorem spíše přístup amerického teologa Waltera Rauschenbusche, zaměřený hlavně na sociální oblast, potlačování společenských nespravedlností a třídních rozdílů. Čapek se navíc od počátku svůj sbor snažil ideově provázat s českou a moravskou reformací, tedy zdůrazňovat v náboženském životě sboru i národní prvek. A to bylo pochopitelně jeho rakouským nadřízeným rovněž trnem v oku. Do toho přišla rána osudu. V roce 1906 mu zemřela žena Helena. Čapek byl zdrcený, nicméně bylo jasné, že se 6 malými dětmi nemůže být sám. Po několika měsících se tedy oženil s obětavou členkou sboru, která se o jeho rodinu v těch těžkých časech starala, s Marií Zrůstovou. Měli spolu pak ještě 3 děti, Elu, Radoslava a Zoru. Životní tragédie, kterým Čapek čelil, ho nezlomily, ale posilovaly. Vždycky, hned jak to bylo jenom trochu možné, vrhl se do další práce a měl velké úspěchy. Během 10 let pokřtil přes 500 lidí, ustavil 5 nových sborů. Jeho písně pro sbory byly velmi oblíbené. Kromě toho mu editor právě založeného brněnského kulturního magazínu Nový lid František Pokorný v roce 1909 nabídl, aby se stal jeho spolupracovníkem. Pro Čapka to byla skvělá příležitost, jak oslovit široké a vzdělané publikum. Předplatitelů časopisu bylo 80 000. Redakce sídlila v centru města ve Veselé ulici 39. Stalo se však, co se jednou stát muselo. O úspěšného kazatele a publicistu se začala zajímat rakouská tajná policie. Jeho aktivity mohly být snadno vnímány jako protirakouské. Čapek začal být unavený a jakoby se ocital na rozcestí. Přesto cítil, jak si zapsal do deníku, že největší věci jsou stále před ním. Nakonec o radu požádal Tomáše Garrigua Masaryka. Jehož dílo dlouhodobě sledoval a kterého si velmi vážil. V dopise se ho tázal, co s lidmi, kteří žijí nábožensky, ale vystoupili z Říma. Jaké stanovisko zaujmout k stávajícím církvím protestantským, které sami ještě jsou spoutány všelijakými hroznými dogmaty? Jak by se nejlépe dalo navázat na českobratrství? Takové otázky námi hýbou a když jsme jednou do boje se dali, míníme kráčet kupředu i do těch nepředvídaných míst. A protože není v českém národě muže, který by dost těmto otázkám v českém duchu rozuměl a mohl být rádcem, obracím se k vám. Masaryk mu doporučil navštívit Světový kongres svobodných křesťanů v Berlíně v roce 1910 a zprostředkoval tam Čapkovo setkání s Charlesem Benthem, zástupcem amerických unitářů. Čapek našel, co hledal, ale jeho následná žádost o podporu adresovaná Americké unitářské asociaci zůstala bez odezvy. Navzdory tomu však zaseté semínko začalo klíčit, byť
do skutečného Čapkova příklonu k unitářství uběhlo ještě dalších 11 let. Čapek se obecně hodně angažoval na mezinárodním poli. V červenci 1905 mu baptisté z Vídně, zastoupení Johannem Rottmayerem, dali oprávnění zastupovat je na Světovém kongresu baptistů v Londýně a Keswicku jako jediný delegát za Rakousko. V červnu 1911 byl vybrán jako jeden ze 2 rakouských zástupců pro Světový baptistický kongres ve Filadelfii. Mohl tam také přednést projev a ten vzbudil velký ohlas ve světě a byl zveřejněn v řadě periodik. Úspěch však mívá i odvrácenou tvář, zvlášť je-li podporována lidskou závistí. Ve sboru narůstaly neshody, cenzoři stále častěji trvali na vyřazení Čapkových textů z tisku kvůli až příliš národnostnímu či naopak nedostatečně křesťanskému tónu. A jeho nadřízení ho příliš hájit nechtěli. Objevilo se několik lidí, kteří by jej rádi vystřídali v čele sboru a začali k tomu účelně šířit pomluvy. Neváhali jej dokonce obvinit z toho, že přispěl ke smrti své první choti. V lednu 1914 byl Čapek na hraně zoufalství. 15. ledna si do deníku zapsal: nedostatek peněz na živobytí, upomínka na upomínku, děti jedno po druhém nemocné, vyslýchání u soudu, žena klesla onehdy na zem jako mrtvola vysílením a musel jsem jí křísit. Já kles včera a byl jsem víc než 2 hodiny smyslu zbavený. Sotva se vystonali Eluška a Viktor, ulehl Jenouš a mám jeho postel u sebe v kanceláři. A píšu vtipy a zprávy a nápady pro nový lid. Také výbor Jednoty bratrské žádá tyto dny do 3 dnů splátky, o nichž předsvědky řekli, že je nebudou vymáhat a že jen pro forma se to upíše. Jinak jsem ani nechtěl na to přistoupiti. Já věřil jsem tehdy ještě v lidskost těch lidí, i když jsem jejich charakter přehlížel. K tomu bylo zřejmé, že se v Rakousku schyluje k válce. V téhle tíživé situaci zkoušel Čapek najít oporu i v astrologii. Nechal si vypracovat horoskopy od předních německých a anglických hvězdopravců, aby našel nějaké vodítko, jak v životě dál. Od hvězd se mu rady nedostalo, ale když záhy zemřela matka jeho ženy, kvůli níž do té doby nechtěla Marie opustit Moravu, a když navíc přišlo i vážné varování od přítele z řad rakouské policie, že se Čapek ocitl na černé listině a hrozí mu zatčení, nebylo již na co čekat. Rodina se rychle rozhodla využít pozvání slovenské baptistické kongregace v americkém Newarku, kde o Čapka stáli jako o duchovního. Čapek s nejstarším synem odjel z Brna v červnu 1914, zbytek rodiny jej následoval o měsíc později. Brněnští baptisté Čapkovi vystavili krátké, ale pozitivní doporučení, v jehož závěru mu přejí, aby milost a moc Boží jej provázela kamkoliv se obrátí. Začala tak nová epizoda Čapkova života.